OK, takže vítám vás u mýho nového videa. Mega dlouho jsem tady nebyl. A dneska budeme hrát jako Rivals. Budu si přidávat lidi, když mě napíšete můj nick, OK, do komentu. A ještě něco, že můj kamarád si jako reálně koupil tenhle bundle. Tenhle za 600 rubuxů a on si neuvědomil, že si to koupil asi před 3 dněma. On nevěděl, že to asi končí. Takže já jsem mu říkal, proč bys to kupoval, když to za týden končí. On si myslel, že to končí třeba až za 3 týdny. A ještě něco. Teďka vám ukážu můj loadout. Takže na Assault Rifle používám tenhle skin za ten kód. Jako mám docela na to pěkný wrap. Pak tady mám luk, burst rifleku, crossbow, RPGčko na to skin, spaceship launcher, pak cactus shotgun, zbraň shotgun, pak mám snipu, event horizonku, tady mám daggersky, flare gunu, handgunu, revolver, na shorty mám 2 skiny, ten ze started bundle a low shorty. Tady nail gunku jako spray, uzinu, mám water uze, elektro uzy. A pak tady mám fitsy, to mám ty boxer, brass knucklesky, katanu, knifík, na to se připravte teďka 2 skiny, karambit a balasong. A dávám si random, ale fakt se mě líp hraje s balasongem. Maulíka, flashbang, granát, jump pad, satchelsky, já na jump pad mám taky skin, takovou trampolínu, satchelsky a tady na medkit mám taky 2 skiny. OK, tak se můžeme pustit do hraní. A kdybyste se divili, na co si šetřím, tak to jsou energy pistolky. Sorry, že neslyšíte z toho zvuky. A doporučuji ten básong, protože to dělá mega jako uspokojivý zvuky. Kam na té kameře to vypadá mega, že mám zaprášený monitor. Akci Construction. Zkusím se nepu. Tohle. Uvidíme. A nemá autošu, takže to je pohoda. Kámo, co to je? What the hell? Ok, mám to. Ještě ho. Kde pak seš? Yes. Tak tohle bylo easy zádíčka. Na karambit. Na hh. A jako nový videa budou vycházet Nový videa budou vycházet v úterý a ve čtvrtek. Jenom. Kámo. No nic. OK, budu se odpalovat RPGčka. Když jste divili, proč hraju RPG, tak to je jenom kvůli tomu skin. OK, na překvapku. Logo. Hejtuju si ho. Co? Hej, ten není nějak dobrý na level 16. OK, nedalo mě to, musím hrát s RPGčkem.
A neproste mě v komentářích, abych giftoval skin Casey, protože bych si chtěl teďka mega našetřit na nový počítač, takže já už si nebudu teďka kupovat Robloxy. Jak až třeba budu mít ten lepší počítač. Kamo, však jsem mu dal záda. Hej, viděli jste to? Hej, napište chat, jestli jste to viděli. Já, ten je nějak dobrý, ne? Je to takovej level. Yes. Kamo, co to je? Protože mám jako fakt hrozný počítač. Takže bych si chtěl koupit. Buď bych si chtěl koupit MSI, anebo nějaký Asus. Co? To jak borec dal? Hej, kdo si myslí, že maličko hackuje? Jako já si to myslím. Že jako trošku jako hackuje. Ok, jdeme na další. A pak zrovna za chvilku třeba dáme poslední hru a pak bych šel dát takové jakoby videjko, že bychom hráli jenom hry třeba jakože si vyhledáme ve vyhledávači třeba na Chromu, jako třeba nějaký driftovací hry, nějaký třeba podobný Rivals a takové věci. No nic. 105 level. Co mám dávat? Ok, no. Co pak má? No jasně, že má snipku. Hej, kde je? Ale když tam chodí on, tak já. Okay, nasnip mě. Tak jdem. Ne, jdem kokos. Kámo, budu mít gingerbread snipu, no nic. Co? Na hh. Okay. That on the knife. Ale jako RPG můžeš jenom spamovat, takže to je jakoby takový pro nuby. Tak kámo, já už to chci dohrát, já už chci hrát ty random bears. A nebo víte co? Uděláme teď dneska z toho další video. OK. Bye bye lidi. OK, tak, že teďka zrovna vyjde nový video, takže čus.